Chtěl bych vám moc poděkovat za poskytnutí rozhovoru. Myslím si, že spousta lidí bude ráda, že od vás něco uslyší. A zeptali jsme se na otázky na vás a moje první otázka je, že bychom rádi, abyste se představila, protože můžou být stále lidé, kteří vás neznají. Takže kdybyste mohla říct něco o sobě a jak pracujete s lidmi, to je první otázka. Vy chcete, abych se představila? No dobře, dobře. Jak bych tak shrnula svoji osobnost? Nevím, jak se mám lidem představovat. Cítím se tak. To, co dělám na planetě, je to, že pomáhám lidem srovnat si, co chtějí. Takže když se dívám na člověka v pozici, v jaké je, můžu vidět, jaké jsou jeho touhy. Ať už jde o dokonalý vztah, pocítit smysl života, být zdravý nebo cokoliv. A tam je mezera. Mezi tím, kde jsou a kde chtějí být. Vidím se jako člověk, který dokáže zmapovat cestu mezi bodem A a B, takže pomáhám lidem jednoduše dosáhnout toho, co chtějí. Jo, to je super. A myslím, že spousta lidí vás bude znát, ale i tak můžou být lidé, co vás neznají. Dobře, takže druhá otázka, jak vnímáte vzrůstající vibrace na planetě Zemi? Cítíte nějaké změny a myslíte si, že kolektivní vědomí stoupá a jde nahoru? Jo, to musí být člověk opravdu velice zablokovaný a vypnutý, aby necítil všechny ty současné kolektivní změny lidstva. Děje se to všude. A co pozoruji, i když se všeobecně frekvence zvyšuje, co je vidět, je stále extrémnější polarizace. Takže více lidí než kdy předtím se probouzí a stává se vědomými. A na druhou stranu můžeme skutečně vidět na veřejnosti všechny stíny lidstva. Takže vidíte, jak přibývá terorismu, vidíte, jak narůstá počet lidí nemocných rakovinou a všechny tyto projevy nevědomí lidstva. To je ale nezbytný krok, když jdete cestou vědomého života, protože spousta našich nevědomých stínů byla pohřbena. Stejně jako je naše podvědomí pohřbeno v individuálním člověku. Naše kolektivní podvědomí bylo pohřbeno, takže se teď běžně děje, že například v nějakém domě, kde probíhá nějaký druh zneužívání a teroru, si toho nikdo nevšimne. Všechny naše stíny vyvstávají na povrch v celku kolektivního vědomí lidstva, abychom je jasně viděli. A tím, že je vidíme zřetelněji, tím se stáváme vědomějšími, ale jsme v té fázi polarizace, kdy to může být velmi obtížné. Jo, takže si myslíte, že transformace se rozšiřuje a že si toho lidé více uvědomují, protože známe spousty lidí, kteří se o tyto věci nezajímají a sledují politiku a sledují sport a můžete jim říct cokoliv a nechtějí se změnit. Takže myslíte si, že tito lidé nakonec stejně tu transformaci pocítí a uvidí, anebo ne? Jestli se můžou změnit? Tak, jak to vidím já, je to nevyhnutelné pro všechny. Protože už nezáleží na tom, jestli se je snažím probudit já, nebo třeba vy, samotný vesmír, že se je snaží probudit, protože oni jsou součástí kolektivního vědomí. To, jestli to lidé vnímají, odmítají nebo ne, je jiná věc, ale jsou součástí kolektivního vědomí, takže pokud vědomí hlasuje pro vědomí, pro probuzení se, tak tito lidé jen odporují, dokud nedojdou do bodu ve smyslu, to je tvoje poslední šance. A to sledujeme dost často a bohužel mnoho těchto lidí se musí probudit skrze velice bolestivé prostředky. Utrpení bude poté způsob, kterým většina lidí po své cestě půjde. Díváme se na to často, lidé pořád dokola fungují v nevědomém vzorci a pak se jim stane událost, se kterou se nedokáží vypořádat skrze určité běžné mechanismy pro únik ze situace. Pak většinou přijde probuzení a bohužel součástí této polarizace, která se děje v kolektivním vědomí lidstva, je, že se stanou události, které zařídí pro ty, kteří nemají zájem o probuzení, takové bolestné okolnosti v životě, které budou také bolestné pro celé lidstvo, války, podobné věci, takže už nebude volba, ale nutnost. Dobře, děkuji.
Vidíte rozdíl v probouzení v různých částích světa, kde cestujete? Jako například rozdíl mezi Spojenými státy a Evropou nebo jinými zeměmi? Myslíte si, že transformace je globálně stejná? A nebo jsou místa, kde je rozdílná? Je to globálně stejné, ale co jsem si všimla v různých zemích je to, že různé země mají různé stíny. Tak třeba jeden z lidských stínů byla patriarchální nadvláda. To třeba není moc velký problém v Evropě, ale je to velké téma probouzení například na Blízkém východě. Na rozdílných místech na Zemi existují rozdílné stíny, které se rozrůstají v dané zemi nebo místě. Takže například USA, velmi, velmi hluboký stín, který zde existuje a vždy existoval, jen byl schovaný pod kobercem, je rasismus. Takže dnes je to opět o nerovnosti lidí a z toho teď pro nás opět vyvstává hlavní problém. Trend, který teď vidím v Evropě, což je důvod, proč se tam cítím tolik povolávána, je autentičnost. Protože v Evropě už je mnoho let problém předstírání a přetvařování. Evropa je známá tím, že je politicky nejkorektnějším územím na světě. Takže i když je tam člověk ultrarasista, nebo se tam dělají ty klasické posudky a odsudky lidí, tak si to lidé v Evropě odmítají přiznat a dělají si z toho srandu. Takže to, co vidím, že vystává v Evropě, je to, aby si lidé řekli, ale já vlastně nejsem šťastný, moje realita je úplně jiná. V Evropě momentálně jde o pravdu a upřímnost a z toho jsem opravdu nadšená. Dobře, skvělý. Další otázka. Jaký průběh očekáváte do budoucnosti? Vidíte nebezpečí kataklizmatického vývoje na planetě? Protože máme zde spoustu lidí, kteří tvrdí, že spousta lidí bude umírat v důsledku transformace, že jejich tělo nebude moci ustát takovou transformační energii. Tak co si o to myslíte? Vždycky mám strach o takových věcech mluvit, protože je to jako, když vyděsíte lidi, tak je velice vzácné, když se člověk dokáže podívat tam, kde se něco musí změnit namísto toho, aby ho paralyzoval strach z toho, co bude. Ale jak jsem říkala na začátku, jsme ve fázi polarizace, takže ano, bude spousta lidí, kteří díky svému odporu zabřednutí do vzorců nízkých vibrací a nevědomí nebudou se moci vyrovnat změně, která se stane. Bude to, jako kdyby se stali součástí kolektivního stínu, který bude očištěn. Součástí polarizace, která se děje nyní na Zemi, je, že se zvýrazňuje nevědomost a polarizuje se směrem k vědomí. Vytváří to stav, kdy lidé, co se brání probuzení, protože jsou už roky uvězněni v těch vzorcích a mají hluboký odpor, se brání natolik, že se stanou součástí toho stínu, který bude očištěn tím vědomím. Takže je to tak, že skrze tyto činy se nevědomě rozhodnou stát se součástí problému, který pomůže ostatním lidem se probudit, ale jim samotným už ne. Viděla jsem to dost často, když se dějí různé věci, jako například když vypukne obrovská válka. Jako třeba druhá světová válka. Bylo tam spousta jednotlivců, kteří díky svému odporu skončili jako ti, kteří byli zabiti, což donutilo lidi se podívat a říct si, tak počkat, to je velký problém. Tohle nám za ty zmařené životy nestojí, tudy cesta nevede. Zkusíme místo toho jít cestou k míru. Takže tito lidé jsou součástí probuzení, ale jejich role v probuzení je ten stín. Já to upřímně vidím, jsem stejná jako lidé, které jste předtím zmínil, už léta to vidím v kolektivním vědomí. V roce 2012 mě to neskutečným způsobem vyděsilo, abych byla upřímná, protože lidské vědomí se momentálně doslova řítí jako parní válec ke třetí světové válce. A vždy to tak bylo, je to jako houpačka. Vybere si lidstvo probudit se vlastní volbou nebo tím, že už to nebude svobodná volba a bude k tomu donuceno.